Hello! Ahoj! Hello. Zdravíme Žamberku, Rajn, babičku, Mílu, Vaška, Jirku. Ještě jednou přejeme všechno nejlepší k Vánocu. A za chvilku vyrážíme na výdět, pánovi, tak řekni co. No, už máme skoro zbaleno a chystáme se za teplem a za sluníčkem. Tak vám pošleme nějaký pěkný fotky. Tak jo, tak se mějte prýma. Bye bye.